Zdravím lidi, moje jméno je Hagrid a já vás vítám u třetího dílu programování Nukla, nebo spíš takové ukázky, co se s tím naše neudělat. Případně zase, jako už je zvykem, tak běžím na Linuxu. Tentokrát je to teda notebook. Specifikace můžu taky klidně vypsat. Přes ScreenFetch, takže se můžete podívat. To Linux Mint, koukám, že 3.19.02 jádro, kernel teda spíš uptime 22 hodin, taky. No, package tam je teda šíleně, je to teda Full HD monitor na notebooku, Intel Core i5, grafika klasika Intel HD 5500, RAMka, nevíš tam, no. Celkem dostožere, nebo tam taky toho běží. Co tam je? Jo, na internetu jenom pár oken. Koukám, že to nahrávání celkem i náročný a procesor. No, ta. Tohle běží snad. Tohle běží. A my teda přejdeme k tomu, co jsem vám chtěl ukázat. Možná si pamatujete, jak v minulém díle jsme řešili klávesnici, což byla, jestli to načte. Refresh 3, obnov to. To je vlastně přinutí tam to. Jsme řešili, já to trošku. Ne. Nahoru. Tady jak jsme dopisovali tady hodnoty, aby to umělo mojí klávesnici, která je 4 na 10. 4 sloupce, teda blbnu 10. 10 sloupců, 4 řádky. A potom jsme napsali jednoduchý program, že jsme to otestovali v tomhle kódu. Se podíváme, jestli se mi tady někdo neválí myš nějaká. Víte, co je tohle? Je USB kabel. To jsou USB kabely. Ježíš, že je zase ta myš blbá. Tak asi na to kašlu, už tady nikde nevidím. Naleďte. Ne. Kuličkovou nechci, tu notebooku nepřipojím, tak asi nic. No jak myš není, boje vidím. Takže jsme dopisovali jednoduchý ten, tady jsme jenom jako zaimportovali tu knihovnu. A potom jsme to volali, já to tady nemám, ale ten kód je... tohle, ten simple example, to bylo ono, jsme to vyzkoušeli, co to dělá, a já jsem z toho pak vytvořil tohle to celý, což jakoby, nemůžu říct, že to je operační systém jako plnohodnotný, ale jenom taková hračka, 3 minuty a 10 mega už to má, no to zase bude kvalitní. Takže, popisky jsem i vysvětlujou asi, co tady je, takže tady import všech knihoven, můžu jednoduše ty knihovny říct, co je. Tak, embed.h, to tam je, to je základní knihovna jejich. Teďka přemýšlím, kvůli čemu to tam je. Když tam nic stejně z embedu nepoužívám. Potom ten keyboard, keypad 3x4 pooling, to je ta knihovna, kterou jsme upravovali v minulém díle. String, to je funkce na práci s řetězci, takže setrotalk, setrotsmp nebo něco takového. Function H, to je nic, to je moje knihovna, která nedělá nic, jenom zbytečně zabírá paměť, protože tady je definovaná. Když to nedělá nic, tak já si to zakomentuju, protože to fakticky nic nedělá. Text LCD, jak už to asi se nám opovídá, že to bude obsluha display, který je 20x4. A RTOS je Real Time Operation Systems, což je oficiální tím návod embedu na multitasking. Jsou nějaký definy, že třeba length, to je velikost vstupu, kolik znaků tam může být maximálně. Nemusí to tam být, ale já to mám radši omezený. A command count, to je počet komandů.
Object Declaration, takže deklarace objektu, takže tady mám jakoby tu knihovnu, ten keypad, vytvořím si ji, vytvořím objekt kb, tady ho nadeklaruju, řeknu mu na jakých vývodech, je to samý na tom, potom tady jsou teda zase klasika deklarace proměnných, kde teda input je vstup, tady jsou pomocný proměnný různý, tady je proměna split array, tady se taky dostaneme, tady jelikož to dělám v C-čku, tak tady mám takhle jakoby v podstatě, že volám metodu voidově, to je kvůli tomu, že v C-čku se správně metody, aby to šlo přiložit, se mají psát nahoru, nad main. Jenomže já je píšu pod main, takže takhle musím jednoduše zavolat. Command field, to už se dostáváme k tomu, co je to command count, takže command count je počet příkazů, který ten mikropočítač umí. A tady to mám udělaný tak, že do pole se vždycky zadává číslo o jedno větší. Sice normálně se počítá 0, 1, ale tady se počítá 1, 2. Takže proto jednoduše 7, ve skutečnosti pro pole je tam 8, ale pak pro další použití tam musí být ta sedmička, protože, jak jsem říkal, jedině pro do velikosti pole se zadávají čísla od jedničky. Tady jsou teda jednoduchý příkazy, koukám, že tam něco chybí, myslím teda, nebo jsem se něco vzpomněl, tady nic. A teďka začíná main code, tak main code, tady to vypíše úplně jednoduchou hlášku, jako že blablabla, že to naběhlo. Tady je teda tethering, jakkoliv tam je to ta embed tetheringová knihovna. Ten RTOS, Real-Time Operation Systems, takže tady si vytvořím objekt. A první je volání, jakoby metody, která se bude projevit ve vláknu. Tohle nevím, co je, to se přiznám. Tady jsou priority toho, jestli to má... No, takže tohle je normální priorita, ale můžu až do nějakého high, myslím, nebo nad high. To se vlastně můžeme podívat jednoduše, když dám CTRL na to a tady pak taky toto Ačko, tak se v podstatě dostanu do toho a tady jsou všechny priority. Tady nejvyšší je real time. Je to teda psaný v C++, tohle knihovna. A default stack size, pfoj, to už taky, to se taky můžu podívat, co to je, co mi to... Jo, to je taky věc. A to. No, takže, a tady je pak teda while, jakožto nekonečný cyklus. A úplně jednoduše, jak to bylo v tom exemplu, že pokud není žádná... Jo, pokud je to rozdílný než no press, tak to jde na další. Pokud je rozdílný než naš teda to no press, tak tady na konci tady else asi, tak to prostě vypisuje znaky a přičítá to do proměnný input. Teďkom, pokud je enter, tak napiš za aktuální pozici tento koncový znak, zavolej kb split. Keyboard split, když to řeknu, je úplně někde dole. Tady jsou ty klávesy page down. A keyboard split je funkce, která je přes strtalk psaná, což je stíkovný string, a je to úplně jednoduchá funkce malá, která mi dokáže rozdělit řetězec, třeba tyko mám zatím, tam je dílka 10 nastaná maximálně, jenomže já to mám jenom, a tady formám jenom do 3, protože mi to zatím to stačí. A tohle je úplně jednoduchá funkce, která mi rozdělí ten text, jakoby ten řetězec celý mi rozdělí podle mezer a dá to do pole tmpe, taky debilně pojmenovaný, ale proč ne, s pozicí a, teda vlastně tady se vždycky při každém tom projetí toho cyklu přičítá. Takže mám v poli narvaný, teda mám v poli narvaný na pozicích 0, 1, ty věci. V podstatě ten řetězec stupní, compare. Compare to je taky celkem druhá funkce a ta zase mi porovnává tady
v do, prostě ve while, do while. Je to jednoduše, mi to tady pomocí ctrl-cmp porovnává to pole příkazu s tou pozicí. Musím tam být velký počítač, to ne. A tady to porovnává jakoby nultou pozici v tom poli. V zadě první, ale píše se to nulou. Jednoduše, pokud se tam nic neschoduje, tak to vyhodí. Ne. Co ono, jak ono tohle je udělaný? Jo, no, ano. Pokud se to neschoduje, tak se to vyhodí, přičte a pojede to zase do count command, což je poslední příkaz, při kterým to napíše not found. Jo, vlastně to není kvůli tomu, to je kvůli tomu, aby to proskenovalo celý to pole. Co tam je dál? Tak, tady jednoduchý switch, tmpc, což je... Do tmpc se mi dává v podstatě číslo toho příkazu. V podstatě to projíždí, do té doby to projíždí to pole, než to najde. No, blbost, to už nahrávám. Projíždí to pole, dokud to nenajde správný příkaz, a když to najde správný příkaz, tak to hodí do té proměnné tmpc číslo, jakoby pozice toho příkazu v tom poli. A já tady mám jednoduše přes switch, původně tam byly ify, že to bylo taky šílený. Tak tady mám úplně jednoduše udělaný, že mi to vypíše current voltage, asi jak z názvu vypovídá, že to bude vypisovat napětí na baterkách, zatím to ještě nic nedělá. Case 1 je, myslím, že nějaký make dir nebo něco takovýho. Tady make directory. A to mi vypisuje, jakoby, protože já zadám make mkdir. Doufám, že to je takhle v Linuxu snad ten příkaz. Mezera, název té složky, tak tady mám kontrolně vypisovaný název a ten je na pozici 1, protože už je to jakoby druhý. Vymaže bla bla bla, to samý tady, to je rmdir. Lsko je výpis fileu. Rozpracovaný task manager. Tohle je editor, taky rozpracovaný. A tohle to je help, ten je vždycky, protože já si ten help držím nad tím command not found, nebo nevím, nebo jak ono to tam je. Tak tam mám zase použitý to define to command minus 1 a potom tady jak command count, a to je prostě, že příkaz nebyl nalezen, vymaž bla bla. Aha, tady to vypisuje. Napiš úvodní hlášku. Ještě teda jako úplně konec po zmáčknutí enteru je teda, že ten entry provede, takže to skočí na nový řádek a vypíše to takový ten zobáček, doufám. Aha, tady není zobáček. Není. Zkusím. Jo, tak tady není asi mkdir. Nebo nevím. Jo, tak mkdir. Tak. Je to v podstatě inspirovaný Linuxem. Jakoby normálním terminálem, že by teda z toho... Bych byl rád, kdyby z toho vznikl terminál. To je všechno, tady jenom taková pauzička, kvůli klávesnici malá. Těch nějakých 0,10, což jsou nějaký milisekundy snad. Třeba vejte doma v sekundách snad. Nebo v čem to je? No, v sekundách koukám. No, nebo tady ještě Osteder, že můžu čekat ve vláknu, ale já čekám normálně jako wait klasický. Hej. No, aha, tady. Wait je normálně, to je v sekundách, myslím. Jo, v sekundách wait je. Takže čekám jako 100 milisekund. Pokud si to dobře pamatuju. A to je asi všechno, tady můžu zbalit. Embed Erdos, to je teda ta knihovna. Tady jsem si zakomentoval ty blbosti. Formátuj. Ulož. Říkám to tady jako, mám otevřený na stolním, takže si to tady budu muset refreshnout.
Ano. A teda co tady ještě takového? Takže se pojede do toho function, tam asi nic nebude. Refresh 3, obnov. Myslím si teda, že tady nic není. Ne, tady jsou jenom roznačatý ty. Jakoby roznačatá knihovna. Ale vůbec to nic není. Můžu to zkusit přeložit, kolik to bude mít. Vím, že takhle se na to klikne. 26 kilo. Mělo to 27. A rámku to zabírá 4,8 kg. Což ještě málo. Další věci, které teda tam přibydou určitě, bude file systém, což znamená SD karta, podpora SDčka, což přičte docela dost, to myslím, že bude po dalších 20, to bude nějak, ten se nějakých 20 kilo. Myslím si, že úplně nejzákladnější. A teda si začnu už vymýšlet ty příkazy, aby to nějaký něco dělalo. A už to je zase na konci. Aby to jenom nevypisovalo blbý hlášky. A začít z toho dělat to, co to má dělat. Se podívám, kolik. No, 16 minut. To už asi budu končit pomalu. To už stačí 16 minut. Takže doufám, že jsem to popsal nějak srozumitelně, až teda tady na ten. Na tohle, že to už jsem psal hodně dlouho, to už si nepamatuju, co to dělá. Vlastně jednoduše to má to, má prostě to projíždí to pole, pokud se rovná ten rozdělený input na pozici 0 nějakému stole, tak to hodí číslo, který je číslo řád, příkaz, nebyli to číslo řádku v tom poli. To asi všechno. Takže pro tento díl, no, asi se to bude říkat díl vlastně, co je taky problém. To bude asi všechno. Já se s vámi loučím a mějte se hezky. Čau.